Je pravda, že by nebylo moc dobrý, kdybych tam lékat. Takhle tam můžu jít, že? Počkat. Ježišin! Ne! LOL! Ahoj, moje jméno je Vita, svítám u dalšího videa. Dneska jsme u nový série Bed Wars, vlastně jsme na německém serveru GOMEHD. A tohle je vlastně první díl z nový série, kterou chci vlastně uvíct stejně jako Survival Games, kdo si pamatuje na první díl. Tak jsem říkal, na první díl Survival Games, tak jsem tam někde říkal, myslím, že bude vlastně jedna hra a jeden díl. A vlastně to chci úplně stejně udělat i na tomhletom serveru, teda na této sérii. A chci to dát i do Skywars série. Vlastně o co jde? Je to tak, že jste tady rozdělení do nějakých týmů. Já vlastně teďka hraju v aréně, kde jsou 4 týmy. Zelený, žlutý, modrý a červený. Já jsem v zeleném, protože zelená je cool. A naším úkolem je ubránit tuhletu modrou postel. Vyhraje ten, kdo teda porazí všechny postele. Nebo prostě ten, komu zbyde postel. A asi tak, je to strašně super minihra a úplně dobře se to hraje, jenže já teďka nevím, kde je vesničan, od kterého se můžu koupit věci. Jo, tady je, já tady chodím vedle něho a on je tady celou dobu, OK. Tak jo, já si koupím ještě toto, toto a toto, krásně nám to zbylo, super, teda vyzbylo, už tam nic nemáme, to je jedno. Tady koukám, že jdou jenom briky, OK, tak to mi je celkem líto, ale no, to je jedno. Já si ještě teda můžu, počkat, co bych si mohl udělat, jídlo. Ne, počkej, ještě něco, aspoň na začátek, tak si vám vezmu tohleto. Přece jenom, počkej, teď jsem to nechtěl hodit. Tak, vlastně, uvidíte, co je to za, co je tato minihra zač, není to nějak náročná minihra. A myslím si, že je to taková strašně zábavná minihra, na odreagování je naprosto úžasná. Tak, tady vlastně jsou irony, super. Promiň, že jsem ti vzal irony. I'm sorry. Teda, jak se řekne německy, já se omlouvám. To je jedno, nevím. Teďka fakt nevím, vážně nevím. Tak, vlastně tady uprostřed, kde teďka, kam teďka já jdu, tak tady bude zlato, nebo mělo by být zlato, který je strašně dobrý a musí se sbírat, nebo nemusí, ale pokud dobře, je dobrý, když to zlato máte, přece jenom to potom, OK, už červený asi vypadá to, že prohráli. Kamir, počkej, pojď, oh shit, dobrý, takhle to bylo jen tak, nevadí. Já se zkusím dostat rychle nahoru, doufám, že nikdo nesejme. Počkej, ještě tady si můžu vzít rovnou to zlato, když už jsem tady. Tak, ou, máme dost zlata. Tak a teďka rychle nahoru. Oh shit. Teďka rychle červený. Ježiš, jsem mrtvej muž. Počkej, nech mě, prosím. Oh shit, já to dal, OK, máme 14 zlata, oh my god, tak tohle to je teda nice, tak to asi jednak nepovede, dobrý. Tak jo, já se takhle nějak teďka zkusím najíst v klidu, rychle ještě něco, ještě pár, tak dobrý. Tak super, tak tohle to se nám teda podařilo skutečně suprově. OK, tak a já si ještě bych si mohl udělat super meč nějaký. Nebo koupit rovnou, když už jsem tady. Tak. A zbytek, nevím, jestli vám dám. Nevím, nechce se mi. Já jsem strašně hajzl jsem. Ale tyjo, tolik ironu, no super. O, OK. Čestku tady asi nemáme, co? Tak hoší, já nevím, ale počkej, já ji můžu koupit. Asi já ji můžu koupit. Můžu koupit čestku. A čestka tady. Tak, super. Zlato, tak. No, máš to tam, tak jak chceš. Počkej, to se mi zdálo, já mám tady někdy problémy, že já ty hráči nějak neodliším. Neodlišuju je nějak, nevím proč, ale takovýhle problém někdy mám a
Wow, a tato mapa, to je celkem super mapa. OK. Come on. Já nevím, jestli by bylo dobrý, ale snad tam někdo hlídá ještě. Snad tam někdo je. Pojď, pojď, pojď. Počkej, počkej, pojď, pojď, pojď. No tak tohle nasere. Tohle nasere, tohle nasere, tohle nasere. Tak, já se tady chvilku počkám, že se tady vezmu gold. Tak, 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 tak. Nice, OK, tak jo. Zatím jsem spokojený, ale furt si myslím, tam je naše, že jo. Dobrý. Tak já ještě takhle zkusím vyjít nahoru. V klidu, tak nějak, abych byl nenápadnej. OK. Ježiši, bože, já se tělek, kámo. To už mi nedělej. To už mi nedělej. OK, nice. Já furt říkám OK, já jsem nějak na tom strašně závislý, jo. To je horší, než kdybych měl nějaký hobičky. Nebo bral nějaký hobičky. Nevím proč, ale furt říkám OK. A někdy mě to už štve. Jo, je tady ještě jeden gold, aspoň jeden. Jo. Na luk máme. Počkej, já už. Tyva, já jsem kretén. Já úplně si tady říkám, kde mám luk a já ho mám tady. Tak já sem dám jeden, no. OK. Protože mně přišlo, že mi něco chybí a on. Tyva, já jsem ho měl takhle. Ah, bože. Ježiši. To je strašný. Tady aspoň koupím krumpáček. Tak. Můžu si počkat. Teď mě napadla ještě jedna věc. Což by bylo super udělat. Vlastně udělat něco jako zátarasu, nebo tady, je dobrý, když to takhle nějak zabezpečíme. Je to potom o něco víc lepší, vlastně, nevím, je lepší, když to je takový víc zatarasený. Ne někdo? Jede. Jde modrej. Tak pojď. Jedna, dva, tři. No, jak myslíš? Víš co? Já se s tebou taky nebudu piplat. Takový les. Kukuč. Kukuč. Pojď. Tak ty nevlezeš? Jestli tam se ani nechce jít. Ježiši Maria. Jak chceš? Já mám času dost. Jak chceš? Je pravda, že by nebylo moc dobrý, kdybych tam... Ale jak já tam můžu jít? Počkat. Ježišin! Ne! LOL! Tak teďka asi kvůli mě prohrajem. Ne, umři. OK, jsi mrtvej. Na nás nemáš. Počkej! Umři! Bože! Umři! Spadni! LOL! Počkej! Ne! Počkej! LOL! OK. Dobrý, nice. Počkej! Tohle to není dobrý. Bože, ne! Hlavně to ne! Tohle, tak. Kde je? Já ho nevidím. Je mrtvej, nebo není, nebo je živej? Já ho nevidím. Where is he? Kde je? To řekni. Je to nahoře? Tady. Byl. Nebo, já nevím. Vas. Se, pozor. Tak pojď, modrásku. Já tě viděl. OK, tohle tě asi nenapadlo. OK, shit. OK, já tady radši umřu. Ne, žlutý umřeli, shit. Tyjo, teďka máš super šance, že já jsem blbej a... Ježiši, pozor! Ne! OK, jsme mrtví, je po nás. OK, jak tohle to asi nedáme. A nebo jo! Počkej, pozor. OK, help! Help! OK, nevadí. Jdu ještě nahoru, rychle. Come on, baby. Ne! Oh shit. Dobrý, aspoň umřel, OK.
Ještě teda jsem neumřel, ale teďka mám poslední šanci, takže pokud jestli umřu, tak mám smůlu. Sakra, teď jsem ho fakt nemohl zastavit, já jsem fakt vůbec neměl šanci, tyjo. Nevadí. Tak. Teďka se snažím tak nějak dívat z boku, abych aspoň něco viděl. No, tak jo, dobrý. Bože, ale tohle to se mi fakt nepovedlo. Nevadí, jako tu arénu asi moc nevyhrajem. Nebo vypadá to, že nevyhrajem. Tyjo, ale mě fakt vadí ještě ta poslední věc, že jsme to takhle prohráli, zrovna takhle blbě. No. A ještě tohleto. Dobrý. Tak, fail za failem, OK, tak tohle to asi už máme prohraný vlastně. Jo, tohle to máme prohraný, poslední zelený. Už není? Ne, on je poslední žlutý. Aha, no tak teďka pokud modrý zabiju toho žlutýho, tak vyhráli úplně. OK, to je všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám líbil tenhle ten první díl Bed Wars. Já vám ještě můžu slíbit, že druhý díl už mám natočený s Mackem, bude to takový menší special. A můžete ho očekávat snad už brzo, už ho tak nějak stříhám. A doufám, že se vám zase bude líbit a doufám, že se vám teda bude líbit i tenhle první díl, pokud budete chtít i další díly, tím myslím třetí díl, čtvrtý díl, pátý díl, šestý díl, tak mi to napište do komentářů, dejte mi vědět. A to je všechno z toho videa, pokud se vám líbilo, budete dát palec nahoru, koment video a subscribe na můj kanál, já se vás budu všude a mějte se, čau.